USB mikrofon HyperX Duocast způsobivým LED osvětlením a high-res kvalitou záznamu zvuku pomocí dvou nastavitelných charakteristik snímání. LEDvinové pro jednoho speakera a všesměrové pro rozhovory. Otevři, připoj a mluv. Tak by se dalo nazvat uskladnění mikrofonu v balení. Mikrofon je totiž z výroby již přidělaný k podstavci a stačí k němu pouze připojit USB-C kabel. V krabičce se pak nachází ještě přípojka na zavěšení mikrofonu na stolní ramení stativ. Některé mikrofony jsou krásné a některé ještě krásnější. A k těm bezesporu patří HyperX Duocast. Tak se mu podíváme na zoubek. Paradoxně jednou z nejdůležitějších vlastností mikrofonu je tento tlumič otřesů, který je opravdu velmi flexibilní a dokáže zabránit nežádoucímu hluku při manipulaci s mikrofonem. A to se vám bude hodit obzvlášť, pokud budete mikrofon používat na svém pracovním nebo herním stole. Duocast můžete používat i hned po připojení k počítači. Pokud z něho ale chcete dostat maximum, stáhněte si zdarma obslužný software. Ten se jmenuje Ingenuity a lze v něm nastavit všechny vlastnosti mikrofonu, tedy jeho hlasitost, hlasitost sluchátek, použitou charakteristiku, tedy LEDvinovou pro jednoho a všesměrovou pro více lidí okolo stolu a pak samozřejmě RGB podsvícení kroužku pod mikrofonem. To navíc umí barevně odlišit zvolenou charakteristiku, takže podle něj poznáte, jak máte mikrofon právě nastavený. A pak je tu několik jednoduchých, ale povedených vychytávek. Nejdůležitější je asi tlačítko Mute, které se nachází na horní straně mikrofonu. A poklepem ho aktivujete i deaktivujete. Nad USB-C vstupem se pak nachází ovládání hlasitosti sluchátek, takže si ji můžete během vteřiny přizpůsobit ke své libosti. A ještě vám ukážu, jak mikrofon zní, protože teď mluvím přímo do něj, abyste slyšeli, co od něj můžete očekávat. Připomínám, že kvalitu nahrávky můžete vyšponovat až na krásných 24 bitů při 96 kHz, což je víc než dostačující.